Tak utkání jsme se podle mě zlomilo v páté minutě, kdy hráč Karel Toman byl vyloučený spravedlivě. Bylo to za stavu sice ještě 0-0, ale my jsme na rytmu přijeli oslabený. V podstatě v bráně musel hrát nebo chytat hráč, který je to vlastně hráč pole. Takže v tom jsem viděl velký handicap. Pak se k tomu sešla ta pátá minuta, kdy nám vyloučili Karla Tomana a už to bylo hodně těžký rozjetý arytmě zdorovat. Je to zase o prvním gólu, který jsme dostali po chybě. V podstatě výsledek 5-0 zasloužený. My jsme tam nějaké pološance měli, arytma měla další 3-4 šance, které mohla zúročit. Myslím si, že dneska jednoznačný vítězství domácích. Ty problémy, které my máme ohledně kádru a ohledně toho golmana, to je prostě náš problém. A říkám, další věc, která se na tom podepsala, byla ta hrubá nedisciplinost Karla Tomana. Víc asi bych k tomu nic neříkal dneska. Přijeli jsme sem už, jakože nemáme moc šancí. Neměli jsme golmana, který musel jít za tým, který hrál ve stejnou dobu, takže nám chytal hráč pole. To je jedno oslabení, druhý vyloučení našeho obránce, který nebyl úplně disciplinovaný a zbytečně se nechal vyloučit. Rozhodčí taky si myslím, že nějaký chyby, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Prostě Arytma je kvalitní tým a dneska jsme přijeli oslabený a myslím si, že jsme neměli moc šancí vyhrát. Tak pro nás to byl dneska hodně důležitý zápas, protože jsme teď měli sérii nějakých remíz, prohra tam byla, potřebovali jsme se zvednout, takže dneska zasloužený vítězství, důležitý vítězství a zaplať pánbůh, že jsme taky dali víc gólů v jednom zápase a doufám, že nás to nakopne do dalších zápasů a jenom potvrzovat tyhle ty výkony a i si myslím, že tam bylo hodně herních kombinací, takhle by to nějak mělo vypadat, i když samozřejmě každý zápas je jiný a vždycky se hraje, co dovolí soupeř a dneska nám toho dovol hodně. No, tak utkání určitě ovlivnila červená karta ze začátku utkání, kdy jsme šli vlastně do přečíslení, kdy soupeř šel do oslabení a my jsme se s tím vypořádali dobře. Já jsem těch prvních asi 5 nebo 10 minut po tom vyloučení jsme nehráli dobře, hráli jsme soupeř si na velký vápno a my jsme to dobývali, ale nesmyslně, tak jsem měl už takovou variantu, že bychom to nějakým způsobem přeházeli v půli, ale hráči to zvládli dobře. Dali jsme vlastně do půle 3 branky a to vlastně ta červená karta a to, že jsme takhle rychle se vypořádali s tím, že soupeř hraje v 10, vlastně to utkání rozhodlo, protože ne vždycky samozřejmě hrát do 10 je výhoda kort na třeba na tomhle povrchu a soupeř se semkne a pak to je kolikrát nepříjemný, tak to jsme zvládli dobře. Druhá půle už se víceméně dohrávala z povinnosti. My jsme si tam vytvořili ještě nějaký šance, co jsme proměnili, soupeř měl snad jednu nebo dvě takové pěkné střely, ale říkám, ta druhá půle se víceméně dohrávala z povinnosti. Já jsem rád, že jsme to utkání zvládli i z mýho pohledu, že dneska to bylo i pro trenéry takový klidnější utkání, že jsme po půli vedli 3-0, pak jsme rychle přidali 4-5, takže dneska pochvala pro mužstvo a jsem rád, že i teď nějakou tu sérii, kdy jsme třikrát za sebou udělali, nebo 3 zápasů udělali 2 body, tak jsme dneska jsme vyhráli rozdílem 5-0, což je samozřejmě taky příjemný a doufám, že trošku dáme zapomenout na hlavně ten poslední zápas, kdy jsme prostě nehráli vůbec dobře.